Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou, která se jmenuje Graveyard Keeper. Je to indie hra, je to hit poslední doby, největší indie hit teďka, co se pohybuje po internetu, po Steamu, po YouTube. Stojí zhruba 17 euro na Steamu a kdybych to měl k něčemu přirovnat, tak úplně nejvíc se nabízí přirovnání ke Stardew Valley. Ale tohle je to podobný, ale zároveň je to úplně jiný. Řekněme, že Stardew Valley byly takový sluníčkový a tohle je takový hodně, no ne hodně, ale to temnější, je to vtipnější, je to zábavnější, je tam takový spíš černý humor, protože pitváte mrtvoly a z jejich masa pak, no to k tomu se dostaneme. Jak už z názvu vypadá, vyplývá, jste hrobařem. A hrobařem jste v takové zajímavé zemi, o které toho moc nevíte. Proč o ní moc nevíte? No, na to se hnedka podíváme, protože se pustíme do hry. Tak já už tady mám trošku něco malinko, jenom fakt malinko nahráno a budu si tak nějak hrát tu svoji hru. Je super, že teda si můžu hrát takhle, už jako bál jsem se, že tam bude člověk moc hrát jenom jednu hru, ale naštěstí můžete hrát víc her. A my se dáme hezky od začátku, já jsem to hrál na streamu a chtěl jsem ten záznam z toho jako vydat, ale nebylo to úplně ono, tak si natočíme si to hezky od začátku se vším všudy, pojďme do toho. Graveyard Keeper. Musím říct, že to je jako, je to ta hra, která mě chytla a je to obyčejný den a náš hrdina spěchá domů, kde na něj čeká někdo velice důležitý. Každodenní rutina a je zde místo pro milovanou osobu. Zvláště když tomu někomu chybíte. Co se stalo? Kde je všechno? Uklidni se, jenom se obrátila stránka tvého života. Celá nová kapitola tě čeká. Ale potřebuji domů. Můžu jít domů? Vždy je cesta, jak jít domů. Podívám se. Tvým novým domovem je hřbitov. Znamená to, že jsem mrtvý? Znamená to, že jsi odteď hrobař. Ale potřebuji domů za svou láskou. Tak to potom musíš být dobrý hrobař. Měl by si vykopat Garyho. Pomůže ti do začátku všechno urovnat. Kdo? Jaká to divná vize? Je tohle noční můra? Okej, pojďme najít Garyho. Takže tohle je naše chajda. Tohle je naše chajda, náš domeček. A my musíme najít Garyho. Ta hra vás z začátku tak nějak jako vám, nebo ze začátku, je tam tutoriál, ale není tam tutoriál, takhle z začátku vám tam ukazují šipečky, kam máte jít, co máte dělat, s kým máte mluvit a tak dále, ale postupně, tak nějak jakože nenápadně, tu vaši ruku ta hra pouští a nechá vás prostě volně a vy už na to musíte přicházet sami. Tady máme nějaký truhly, zde máme stůl na vaření, můžeme tady něco vařit, tady máme pec, tady můžeme přidávat palivo. Ono se nám to postupně začne odemykat, až budeme objevovat nové a nové věci. Pojďme najít Garyho. Tohle bude času dost. Tak, vypadá to strašně pěkně. Upřímně, já jsem hrál i Stardew Valley, ale tohle se mi líbí víc, trošku ta grafika. On každý řekne, lidi, to je úplně stejný, pixelová grafika. Já nevím, mně se líbí víc stále. Nic proti Stardew Valley, super hra. Ale tohle se mi líbí prostě víc. Vykopeme Garyho. Sakra, jsem lepka. Gary je lepka mimochodem. Jsi Gary? Proč bys si myslel, že jsem Gary? Muž s červeným okem mi řekl, že potřebuji vykopat Garyho. Červené oko? Pamatuju se. A sakra, máš pravdu, já jsem Gary. Jak jsi mě našel? Muž mi řekl, že odpovíš na všechny mé otázky.
Dobře, dobře, ale nejprve se tě na něco zeptám. Kdo seš? A kde to sakra jsme? Musím snít. Nic z tohohle nemůže být reálné. Ty jsi ten nový hrobář. Co ještě si pamatuju? Nech mě přemýšlet. Pamatuju si zvuk. Pojďme se na to podívat. Všechno je tak divné. Nic z tohohle nedává smysl. Určitě si pamatuju tenhle zvon. Něco je velice divné s tím zvířetem. Mohlo by být nebezpečné. A jim přeskočil dialog. Tady máme oslíka. Oslík? Mám čerstvé tělo, čerstvou mrtvolu z města. Mluvící osel! Ty mi rozumíš? Pojďme si promluvit. Kdo jsi? Jsem levná pracovní síla. Tenhle vozík není můj, takže musím pracovat pro ty kapitalistické bastardy, kteří ho vlastní. A vydělávám si jenom 5 mrkví za den. Tahle situace je hluboce ponižující. Víš, co ti myslím, soudruhu? Ty bastardi předstírají, že mi nerozumí, ničemu, co říkám. To je jedno, musím jít zpátky do města a ty se zbav tohodle. Těla týhle mrtvaly, přivezu ti další. Jaká to divná země. Tak. Mrtvola. Gary nám o ní poví něco víc. Hej, co na to tak zíráš? Popadni tu šťavnatou mrtvolu, zatímco je čerstvá. Proč? Myslím si, že bychom jí měli vzít do márnice. Nepamatuji se zrovna proč. Ale jsem si docela jistý, že to bude sranda. A možná trochu výdělečné. Asi se pozvracím. Pojďme na to. Tak, použijeme Ečko. Přijdeme, bum, zmačíme Ečko, vezmeme a půjdeme do márnice. To je márnice. Sakra, mám rád tohle místo. Cítím se tu jako doma. Polož mrtvolu na pitevní stůl. Potom, co je dál? Jasně, ukrojíme z toho kousek masa. To by mělo být dobrý pro začátek. Co? Neexistuje. To není správné. Jasně, není to správné. Jak jsem mohl zapomenout? Možná proto, že jsem mluvící lepka s amnézí. Je správné, že nevíme, kde jsme? Je správné, že já jsem lepka? Nic tady není správné. Tak sakra, drž hubu a dělej, co ti říkám. Slibuješ, že mi potom řekneš, jak se dostat domů? Potřebuješ jenom obchodovat maso s hospodou ve vesnici za pivo. Mluvící lepky nikdy nelžou. A potom mi doneseš pivo. Máme nový úkol. Tak, tady vždycky občas něco takhle odemknete. A máte... odemkli jste novou technologii, preparation place, palet a můžeme extrahovat maso. Tak, položíme. Blump, autopsy. A jestli vybereme maso, ano, extrahovat. A musíme podržet F-ko. F-kem to maso dostaneme pryč. Tak, získali jsme maso. A tím, že jsme získali maso, jsme odemkli recepty na burger, sandwich a pečené maso. Což je docela nechutný, protože to maso pochází z člověka. OK. To je nechutné, když to říkám. Zvykneš si na to. Tak co bych měl udělat s tou mrtvolou? Nevím, pořbí. Pojď mi ji pořbít. Vezmi tu mrtvolu a já na tebe počkám na hřbitově. Puf. OK, vezmeme mrtvolu. Take body. Jdeme. Tak, tady je hřbitov vedle. Zajdeme na hřbitov. Jako hrobař se o něj bude muset starat. Tak, my máme Garyho, už na nás čeká. Tak co Gary? Pojďme ji pořbít. OK, tutoriál. Vy musíte prvé vykopat místo na hrob. Ten hrob pak vykopat samozřejmě, hodit do něj mrtvolu, zakopat to a máte hrobeček. Takže položíme mrtvolu. Mrtvolo, u ní. Tak, tady si zajdeme k tomuhle stolu. Gravesite. Prdneme to třeba semhle. Tak, vezmeme mrtvolu. Přineseme ji sem. Vykopeme, F-kem držíme zase.
máme vykopáno. Minus 2, to je vzhled mimochodem, k tomu se taky dostaneme. Dáme mrtvolu. Zakopeme. A máme hrob. A výborně. Tohle je pohřební certifikát. A vzpomínám si. Peníze, alkohol. Alkohol, Ten se miloval hodně. A sakra, přichází biskup. Je to tvůj šéf. Biskup. Vím. Zeptej se ho na ten pohřební certifikát. Měl by vidět něco. Já radši už půjdu. Budu v márnici. Čekat na pivo. Okej. Okay. Spůjdem. Božínku, jsem tak unavený. Proč musím chodit každý týden? Hrobař, tady jsi. Je mi líto, že ti to musím říct, ale tvůj hřbitov je opravdu otřesný. Neexistuje, že bych tě povýšil na klerika, dokud to neopravíš. Tak, a my musíme se starat o náš hřbitov. Ten hřbitov má jakýsi vzhled, jakýsi faktor vzhledu. A hnusné hroby, samozřejmě, o které se nikdo nestará, tak ten vzhled snižují a naopak hezké hrobečky, upravené hrobečky, nám ten vzhled zvyšují. Tak, a my jsme se naučili dělat wooden marker. Jakmile kvalita tvého hřbitova bude alespoň na 5, bude mi potěšením tě povýšit. Vypadáš jako spirituální vůdce. Jsem dobrý, umím dobře odhadnout osobnosti. Jsem dobrý ve všem, proto jsem byl vybrán. Zastupovat jeho vůli. Tvůj předchůdce si nechával všechny své věci v bedně tady někde. Měl by se za to podívat. Vrátím se zase příští týden. Ve skutečnosti se vracím každý týden. Možná s ním. Sjedl jsem něco? Čeká. Co bych měl říct? Proč sem chodíš? Je to část mé služby. Ta nepříjemná část. Je to taková stará tradice. Moc o tom nevím. O všech těch tradicích a rituálech. Jsem jenom zde, abych reprezentoval jeho moc a slávu. Mám malou otázku. Co je tenhle pohřební certifikát? Jakmile uložíš tělo k odpočinku, můžeš vyměnit jeho pohřební certifikát za peníze ve vesnické taverně, ve vesnické hospodě. Potřebují domů. Je zde mluvící lepka, která po mně chce, abych řezničil těla. To je dobrý vtip. Já jsem taky komediant. Tady je jeden. Kdo je BB? Kdo? Já jsem. Požehnaný a krásný. Zasmějem se. OK, tak to už víme v podstatě. Nevíme, jak opravit hřbitov, tak se zeptáme. Prostě opravuji hroby. A mě by to nezabralo déle než hodinu, ale je to tvoje práce. Jo, to už víme, OK. Dobré, tak jdeme. Jestliže ti dojdou ty opravdu palíčky, když opravuješ hřbitov, vždycky si můžeš vyrobit nové. Tak, můžu si vyrobit nové. Tak, tohle je taková část, docela zajímavá, technologie. My jenomže kraftíme, ale musíme vynaleznout ty věci, které chceme vykraftit prvé, objevit je. A k tomu slouží technologie, jak vlastně získávání technologií slouží tyhle ty bodíky, zelené, červené a modré, které získáváme tak nějak za všechno, za cokoliv, co děláme, tak získáváme ty vodíky. Tak červené reprezentují naše manuální schopnosti a naši schopnost pracovat s materiály. Zelené reprezentují naši znalosti ohledně přírody a věcí
které se přírody týkají, a modré reprezentují naši spirituální vědění toho nemateriálního světa. OK, tak my jsme získali blueprint na stone stockpile, takže můžeme ukládat kámen a dokonce jsme získali, že můžeme sbírat kámen, OK, výborně. A to samé se dřevem, můžeme tady klacky a i polena, nebo spíš klády, polena jsou tady. OK, a tohle je celá ta technologie, jo, a aby to nebylo tak jednoduchý, tak máte spoustu kategorií. Máte tady anatomii, alchymii, máte tady teologii, máte tady psaní knih, farmaření, příroda, smithing, kováře, máte tady stavění a máte tady vaření, takže když se tady podíváme, tak všechno, jo, tady třeba tohle je ta, to pitvání toho těla, můžeme získávat maso, ale můžeme získávat lepky, kosti, kůže a tak dále, všechno možné, tady teologie, tady zase hřbitov, jo, starání se o hřbitov a tak dále, tady zatím nic nemáme, tady taky zatím nic nemáme, postupně to budeme všechno odemykat, jak budeme hrát tady třeba při stavbě, jo, zpracování materiálu a vaření, tak dále, je toho spousta. Tak, my se podíváme semhle, tak, a zde, to je naše, tohle je, co jsme tam našli. Když si dáme shift a levé tlačítko, tak všechny ty věci, když jsou tam 4, tak přesuneme, když jenom klikneme, tak nám to nabídne, kolik toho chceme přesunout, 1 nebo 4, 3, 2 a tak dále. OK, a když bych to přesunul zpátky a klikl jenom pravým, tak přesunu jenom jednu věc z toho. OK, takže přesuneme všechno, tady máme sekeru, krumpáč, lopatu, kladivo. Klasika taková, kdo hrál někdy nějaký Minecraft nebo podobné věci, tak zná. Nebo Stardew, ale tam je to stejný. Jo. Ičkem si otevřeme inventář. Když tady máme tohle v tom kroužku, tak to máme vybavený. Teď to vybavený nemáme, to znamená, kdybychom potřebovali na něco schválně. Jo, tady. Na tohle potřebujeme lopatu. Lopatu máme vybavenou, ale když si ji odvybavím, tak potřebuji lopatu. Kliknu levým, vybavím, máme lopatu. Vykopu tady ten keřík, přidává minus 1 tomu hřbitovu. A šup, minus 28. Hele, vykopu tady další a ono z něho něco vypadne. Ono z něho vypadne červený, zelený a dva klacky. Takže tím těžíte. Jednak získáváte bodíky pro technologie na odemykání a jednak získáváte materiály. To je jedna věc. A druhá věc s tou prací, jak vidíte, je minus to modrý, ty čísla. To je energie, kterou máte. To je úplně stejná mechanika, jako je ve Stardew Valley, kterou vlastně se vyčerpáváte a abyste získali novou energii, tak se potřebujete buď to vyspat, anebo jsou k tomu různé lektvary a jídlo. Tím si můžete doplnit samozřejmě tu energii za pochodu, nemusíte vždycky, protože člověk se vydá na nějakou výpravu, a když se koukneme na mapu, zatím máme teda odkryto málo, ale ona, ta mapa je docela velká, ona se postupuje, jo, tohle to není celá mapa, ona se zvětšuje dál. A vydáváte se na výpravy a těžíte a bojujete, boj taky vás vyčerpává, nechcete se furt vracet, abyste se vyspali, takže potřebujete nějaký lehtvary nebo jídlo sebou, abyste si mohli za pochodu doplňovat energii. Tak, tohle je hřbitov, tohle je hrob, tenhle hrob má minus 3. A když se podíváme, tak máme tady kříž a ten, jak se mu říká, má hrobek, ne? Prostě ten stone grave fence, no to, oni to mají jakože plot v podstatě kamenný oholení toho hrobu. Tak, když si klikneme na ten kříž, tak ho můžeme opravit a bude nás to stát 2 ty sady. Máme 4, bude nás to stát 2 a 5 energie. Tak to klikneme, podržíme zase F-ko, všechno držíte F-ko. A je to opravený, já nebo to už dávám jenom minus 1. Tak zkusíme třeba tady opravit tohle. To bude vyžadovat taky 2 sady. A už je to na nule. Takže ještě pravíme, vypotřebujeme všechny ty sady. Tak. Dřevo ještě nám zbývá, to můžeme vzít tady. Myslím, že ne dřevo, kámen nám zbývá. Jo, ale tady dřevěný ten, tamhle. Tak, jasně, přesně. Tak a budeme na minus 12. Výborně. Tak vy si tady můžete, tady je spousta věcí, co můžete dělat.
tady můžete těžit všude možně. Někde to nejde, někde to jde. Jo, a tím těžením takhle ještě si ukážeme. Za chvilku budeme extrémně unavení. Si získáváme ty technologie. Tak, my zajdeme do města ještě. Mimochodem teda technologie máme zde. Tak, a teď se můžeme podívat na to, že tyhle zelený máme odemknutý, protože máme dostatek vodíku na to. Když se podíváme třeba sem, tak já bych docela rád asi hnedka dal mining, možná mining nebo sawing. Dáme sawing prve, jo, až si to ukážeme, takže klikneme, bum, to nám odemkne prkna a polena, tak bum, unlock a máme to. Zbylo nám ještě 5 až 8 bodíků, můžeme s tím něco dělat někde. Úplně ne. Úplně ne, takže to necháme na příště, půjdeme do města teda. Předběhneme tady biskupa. No, ale je spousta věcí, co můžete třeba tady kytka. Můžete vyndat. Jsou zde i, už nemám moc energie, jsou zde i různý keře, ze kterých můžete sebrat plody, různý bobule. Tady máme farmu. Podobně jako ve Stardew Valley jsou tady vesnice, jsou tady spousta vesničanů, se kterými můžete mluvit a můžete se s nimi pobavit, dávají vám úkoly, je plníte, oni vám za to něco dávají a tak dále, tak dále. Tak, tohle to je hospoda. Hospoda u mrtvého koně. Tady se promluvíme se slečnou. Musíš být ten nový hrobař. To by bylo řečeno, ale jak víš ty? Jak to víš ty, když žiješ tak dlouho jako já, tak se pravděpodobně naučíš přečíst lidi, odhadnout lidi. Ale kde jsou mé způsoby? Jsem paní Chainová Horadrikova manželka. Tohle je Horadrik. Rád vás poznávám, měl bych pár otázek. To si radši promluv s mým manželem, vede to tady. Není jenom hospodský, ale taky byl zvolen vůdcem téhle vesnice. A mimo to také velice rád mluví. Jediné, co já dokážu, je prodávat nějaké recepty. OK. Slečna Charmová. OK. Co s tou si zatím promlouvat nebudeme? Tady nějaký... OK. You wanna be loved by... Chceš, abych tě pomilovala? To zpívá, nebo... Slečno Čarbová, zatím se bavit nebudeme asi. Tak. Vítej u mrtvého, v hospodě u mrtvého koně, já jsem Horadrik, jak ti pomůžu? Přišel jsem ze hřbitova, dneska jsem se tady probudil a věci byly docela šílené od té doby. To mě mrzí. Že jsem tě nepoznal, to je dobře. Dobře, to je dobře. Začíná se blízkat na lepší časy pro tuhle malou vesnici. Kdy plánuješ otevřít kostel? Potřebuji nejprve opravit hřbitov. Jasně, už to byla nějaká doba, co se o to někdo staral. Tak pojďme přestoupit k obchodu, ano, jak ti pomůžu? Tak, ohledně tohohle pohřebního certifikátu. Biskup mi řekl, že ode mě koupíš pohřební certifikát. Ano, to je pravda, jako vůdce vesnice. Podle starého kontraktu tě musím vyměnit za peníze. Samozřejmě, pokud nějaké peníze mám. Co ti myslíš? Vesnice prochází těžkými časy a máme málo peněz. Ale jakmile otevřeš kostel, poutníci přinesou spoustu blištivých mincí do vesnice. Tak, zkusíme to vyobchodovat s ním. Bude to. Hrobaři, byl bys tak hodný a odnesl tenhle dopis kováři Kresvoldovi. Jasně, kde ho najdu? Jihovýchodní roh vesnice. OK. Tak, my máme tenhle certifikát, ten stojí jeden stříbrňák 50 měďáků, takže to vyobchodujeme a máme stříbrňák 50 měďáků. Tak, ještě si s ním promluvíme. Jasně, ohledně toho dopisu, to ne. Víš, jak se dostanu domů?
Můžeš mi říct, kde jsem, protože rád bych se dostal domů. Moje zlatíčko se bude strachovat. Jsi u mrtvého koně. OK, to vypadá středověce, možná jsem cestoval časem. Jaký je rok? Rok? Co ti myslíš? Čas, který trvá zemi oběhnout slunce? Ty jsi poslouchal nesmyslům astrologa. Každý přece ví, že země je placatá. Ale chápu tě, je 204 po starověkém kontraktu. A jaké je jméno našeho milovaného království? Království. A rozhodně není milované tady ve vesnici. Máš nějaké další otázky? OK. Rád bych s tebou vyobchodoval nějaké čerstvé maso. Maso je delikatesa v naší vesnici a rád ho tebe koupím. Jenom potřebuju vidět královskou masovou známku. Máme úkol, tady jsou mimochodem úkoly pro každou postavu. Před mnoha lety zde byla nehoda s nevhodným masem. Od té doby veškeré maso musí být schváleno královskými úřady. A já nepotřebuju žádné problémy s městem. Má tvé maso známku? Ne. Tak to radši ani nechci vědět, odkud jsi vzal to neautorizované maso. Ale vypadá opravdu dobře. A ovšem bez známky mám svázané ruce. Kde můžu se na tuhle známku? A můžeš poslat formulář královskému soudu přes poštovní schránku blízko kostela, ale bude tě to stát něco. Ale je zde další možnost. Řeknu ti to jenom, protože jsme sousedé. Pojď blíže. Je tady chlápek, který se jmenuje Snake a myslím si, že padělá královské známky. Ale abych byl upřímný, už dlouho jsem ho neviděl. Můžeš se ptat slečny Charmové. Chodí sem každý, jsou vždycky jako dny. Myslím si, že ti pomůže najít Snakea. Díky. Tak, OK. Paní Charmové, nebo slečny Charmové se ptát teďka nebudeme, protože já vím, kde je Snake, ale my se budeme podívat za Kreswoldem, tím kovářem. Ten nám pomůže odemknout další věci. Mimochodem, tohle můžeme taky sklidit tady někomu na zahrádce. Jo, já vždycky blbě odbočím u kováře. Tohle jsou houby. Tady můžeme nějaký sebrat. Tady můžeme kácet, jak vidíte. Tak, to je Kreswold, kovář. Hej, na co zíráš? Na nic, jen se koukám kolem. Jsem hrobař na místním hřbitově. Můžu se ptat, kdo jsi? A neštěstí jsem místní kovář. Jmenuji se Kreswold. Tak, dáme mu dopis. To jsme si zlepšili vztahy s ním. Mám pro tebe dopis od Horadrika. Dopis? No samozřejmě. Minutu odsud a on se ani nemůže zvednout, aby sem přišel sám. Zdá se, že staré zvyky nikdy neumírají. Díky. A omlouvám se za své brblání. To se zdá být můj nový zvyk. Sakra, slizky znova. Horadrik mě žádá, abych se jich zbavil. Nemám na to čas, na tyhle malé zelené bastardy. Ale možná mi pomůžeš ty? Vezmi si tenhle rezavý meč a energy potion, lektvar energie. Ten meč je rozbitý, ale můžeš si ho opravit tady co je Whetstone? Brousek? Asi, nevím, něco takového. A tady hnedka za mnou. Můžeš si ho nechat a kdykoliv s ním opravit své lopaty. Jo, ty věci se vám samozřejmě, jestliže se ti podaří je zabít, přines mi jejich zbytky a já ti dám nějaké materiály. Měly by být hnedka na druhé straně, hnedka tady nahoře, za domem, blízko louží. Tak, je zde boj podobný jako ve Stardew Valley. Ta hra je v podstatě velice podobná.
ale liší se právě tím tónem a příběhem a tak dále. Ale mechaniky jsou víceméně podobné. OK, takže na boj spotřebováváme energii, energii můžeme doplňovat jídlem nebo lektvarama, nebo tady to tímhle doplňujeme asi zdraví tímhle energii. A energii také doplňujeme spánkem. Tak pojďme to rychle ještě dodělat. Zeptáme se ho, kde můžeme najít kov. To potřebujeme taky vidět. To se zeptejte vždycky, když jste u něj. Tak, chtěl bych vidět, kde můžu najít kov, nebo rád bych pracoval s kovem sám. Chtěl bych vidět, kde je. Můžeš najít kov v bažinách. Je tam velká bažina na západě, přes řeku. Tam jsem sbíral já. Horninu nebo kov, než se most zřítil. Tak, získali jsme blueprint na furnace, na pec, na iron ingoty a můžeme sbírat i iron ore, takže můžeme v těch bažinách těžit. Tak, OK, tady použijeme tohle, vybereme meč a nabrousíme, ale já nemám energii. To je blbé, nemám energii, sakra. To nevadí, protože máme pravým tlačítkem, levým tlačítkem a dodalo nám to 30 energie. Tak, nabrousíme meč. Máme meč a mezerníkem bojujeme. Tady jsou slizky. Boj je tady, myslím si, že trošku jako lepší než ve Stardew Valley. Je to takový responsivnější. Au, nás zranil. Vždycky odhadnout ten dosah té zbraně, těžký. Zdraví si doplníte lektvarama a nebo spánkem. Tak, promluvím si, porazili jsme je. Aha, dostali jsme 5x jednoduché železné součástky. Dobrá práce, vezmi si tu brusku asi, brousek. A nabrous si tím zničené nástroje a budou jako nové. Tak, a dostali jsme recepty na zelené želé a červené želé, fuj. OK, leave, jdeme dál. Tak, my se vrátíme zpátky hezky domů. Protože jsme už těsně bez energie a potřebujeme tak energii doplnit. A mimochodem můžeme někomu ukrást i zelí. Jsem taky udělal. A můžete tady dělat spoustu věcí. Tak. Jo, počkejte, ještě bychom mohli udělat teda sakra jednu věc, než abychom nechodili dvakrát, se vrátíme zpátky, protože my jsme doručili ten dopis a my můžeme jít za tím hospodským a hospodský nám za ten dopis, myslím, že dá pivo pro Garyho, takže nám pak poví nějaké další věci. Tak, půjdeme za hospodským, jasný, tak. Dobrá věc, že víš, jak použít meč. Kresbolt mi řekl, jak jsem mu pomohl. Tak, tady máš pivo. Na účet podniku. OK, díky, máme pivo. Pivo se bude hodit pro Garyho. Dáme ho Garymu a ten nám poví pak další věci. Hlavně, jak se dostat odsud. Což určitě se nám podaří po půl hodině hraní, že? Jo, to bude ještě náročný. Je zajímalo. Jako určitě konec hry bude jako dostat se odsud, jo? Dostat se prostě pryč, zpátky. Otázka je, co vlastně se děje, že jo? Kde jsme, nebo kde se nacházíme, nebo co se stalo? Jsme zemřeli? Je tohle posmrtný život? Nebo, jak říkal někdo v chatu, je to pouze sen, protože jsme v komatu. Kde jsi byl? Byl jsem ve vesnici, to místo je opravdu divné, ale připadá mi tak reálné. A každý je prostě v pohodě s tím, že jsem se tak objevil jako z ničeho nic. Sakra. Kraješ mi myšlenky. Krást. Vzpomínám si na sklep ve tvé chatce. Nějaké provize tam musí být uloženy. OK. Tak. Můžeme sbírat houby, můžeme sbírat bobule a můžeme sbírat jabka. Jabka jsem ještě nenašel, tady jsou bobule, tady jsou houby a jabka jsou někde na stromech. Pšenice, přesně, vzpomínám si na pečení chleba a koláčů. Sladké bobulové, ty bobulovité koláče. Bobule, berry. Tak, můžeme dělat těsto, pastry dough, listové těsto.
myslím, ne, není, chleba, tak, toasty, cibule, toast, cibulový toast, ok, ten je dobrý s pivem, sakra, víš co, potřebuju pivo. Tohle mi začíná připadat jako jednostranný vztah, přines mi pivo a řeknu ti spoustu důležitých věcí, třeba jako jak se dostat domů, otázky? OK, můžeme se zeptat na spoustu věcí. Je, OK, můžeš mi říct. To byla retorická otázka. Vypadám jako magická hlava, která odpovídá technicky, ano. Sakra, ty chytráku. Budu čekat na své pivo. Na mém... U sebe. Budu čekat na své pivo. Žádné pivo, žádné odpovědi. OK, máme pivo, ale jsme bez energie, takže počkáme na příští den. Tady mimochodem zahrada, tu zahradu si můžete pořídit. Zatím vám nebudu říkat jak, ale potřebujete na to speciální certifikát. Tak, tady máte taky něco, tady je taky zahrada, ale tohle je jako sad, myslím, že tady můžete pěstovat asi stromy. Tím nic. Tady máme místo na kameny, místo na klády, když pokácíte strom, tak z toho spadne kláda, to můžete uložit sem. Strašně super věc, co tady je to, že vy tady máte tohle, tam ukládáte věci. Uložíme si tam třeba tohle, OK? A vy, když tady budu něco kraftit, něco tady, ať už tady budu kraftit, nebo ať už tady budu stavit nějaký ty věci, tak já nepotřebuju mít ty věci u sebe, protože to bere okamžitě z toho, z té bedny, což je paráda. A platí to jakoby ve všech zónách, kde máte ty bedny. Jo, tohle je nastavení, tady můžeme postavit pec, tady můžeme postavit, jo, vidíte, to ty součástky bych si měl nechat. Já jsem mi minule použil, když, jak to hraju sám, tak jsem mi použil na něco úplně jiného. Ups. Takže ty součástky, co se dostali od toho kováře, si nechte na pec, ok? Protože tady se dá u márnice je taky použít na něco. A platí to třeba i tady, tady máte taky truhlu a když vaříte, jo, tak můžete, tak vlastně to bere ty suroviny přímo z toho, myslím, že to bere. Teď si nejsem jistý, protože mám takový pocit, že jednou mi přišlo, že ne, nevím, uvidíme, vyzkoušíme. Tady je vstup do sklepa, o kterém mluvil Gary, ale my si budeme se lehnout, protože spánkem se léčíme, spánkem doplníme energii a automaticky vstáváme a spánek, jakmile se vyspíme a jakmile dospíme, spánek nám ukládá hru, to je strašně důležité. Chtěl jsem to udělat jenom 20-minutový, ale víte, saving progress, ale hold se nedá nic dělat. Tak a ještě nás tady čeká duch. Ale ducha si možná necháme na příště. Kdo si sakra myslí, že jsi? Jsem nový hrobař. Hurá! už jsem tady hodně dlouho, jsem Jorik. Jsem tak sám. Chudák já. Je škoda, že jsi tady. Ne? Naopak, jsem velice rád, že tě vidím. ale máme docela nepříjemného kolegu pohřbeného tady a radši bych někoho, radši bych nového souseda. To je něco, s čím mi můžeš pomoci. Nejsem si zrovna jistý, proč jsem tady, Gary mi jenom řekl o pohřbívání těl. Ty jsi Jorik a on se jmenuje Gary. Vtipné. Nevím. A ta napůl mrtvá lebka, ten závistivý bastard. Může jenom snít o klidném odpočinku, který máme. Co si nalhávám? Je to tady hrozný, zvláště ten chlap ve spodním pravém rohu, v hrobě ve spodním pravém rohu, je tak zlý. Mohl by se ho zbavit? Prostě ho vykopej a hoď ho do řeky. Dokonce ti můžu dát tuhle licenci, kterou jsem ukradl, když jsem byl naživu. Jakou licenci? Povolení k exhumaci, OK. Ty jsi takový hlupáček. K vykopání toho těla. Potřebuješ licenci. A starý hrobař je kupoval.
přes poštovní schránku, blízko kostela. OK. Dobrá, takže zdá se, že poštovní schránka a kostel jsou důležitými prvky. Musíme primárně se zaměřit asi pravděpodobně na opravu toho hřbitova, aby nás ten biskup povýšil na klerika a mohli jsme otevřít kostel a používat tu schránku, protože pak můžeme získávat různé věci jako povolení na ty známky na maso a vykopávání a tak dále, tak dále. No, ale to je pro dnešek všechno. Graveyard Keeper je strašně zajímavá hra, strašně moc tam toho je, co můžete dělat. A za těch 17 euro, nebo 16, 79, nebo kolik to stojí, 17 euro, je to fakt dobrý, hele, je to fakt dobrý. Je to ten typ hry, u kterého prostě, který zapnete a strávíte u ní hodiny a hodiny a hodiny, ani nevíte jak. Takže pokud máte rádi tenhle typ, kde objevujete, zjišťujete, je tam příběh, myslím, že prej se dělá i čeština na to, nejsem si jistý. A kraftíte, sbíráte a tak dále, tam nějaký tajemství, je tam toho hodně, co můžete objevit a za těch 16, myslím, že minimálně, jo, jak já rád hodnotím ty hry, který prostě, že máte hru za 17 euro, tak pokud z toho dostanete 17 hodin, je to OK, tak jo, tady určitě si myslím, že dostanete 17 hodin z téhle hry. Ale to už je pro dnešek skutečně všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle dlouhé video ze hry Graveyard Keeper a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.